Václav Havel a Trutnovsko, tak se jmenuje nová výstava Muzea pod Krkonoší. Vznikla u příležitosti 25. výročí sametové revoluce. Pomocí 120 snímků přibližuje vztah prvního porevolučního prezidenta k tomuto regionu. Vernisáž si nenechali ujít stovky lidí. Vy, kteří chodíte do muzea pravidelně, tak víte, že v roce 2009 jsme tady měli výstavu nazvanou Sametová revoluce a Trutnov. Takže tentokrát k 25. výročí jsme se rozhodli připomenout klíčovou osobnost tehdejšího dění, a sice právě Václava Havla. Některé zveřejněné fotografie jsou vystaveny vůbec poprvé a další patří k těm málo známým. Třeba ty, kde navštívil muzeum, Národní dům, nebo snímky ze svatby jeho kamaráda. Máme zde i fotografie ze 70. let, kde je tam například s Pavlem Landovským. Málo kdo asi dnes už ví, že Pavel Landovský se v roce 1974 ženil v Mladých Bukách na Vánoce a za svědka mu šel právě jeho přítel Václav Havel. Autory snímků jsou i známí fotografové. Bohdan Holomíček, Karel Hibner nebo Aleš Formánek, ale i mnoho dalších. Vernisáž doplnil i unikátní zvukový záznam z návštěvy Václava Havla v Trutnově v roce 1990. Ta první pasáž, ta je krátká, ukazuje to spontánní nadšení, kdy prezident, je oznámeno, že prezident se objeví na balkóně radnice, takže tam uslyšíme skandování. Havel měl Trutnovsko rád, proto si tady pořídil chalupu v osadě Hrádeček u Vlčic. A ne všichni vědí, že právě tam strávil i 17. listopad, aby studentům nesebral jejich zásluhy. Výstavu fotografií si můžete prohlédnout do 1. února příštího roku. Pavla Kindernajová, Televize Drak.